Existuje 5 jazyků lásky. Jsou to dotyky, pozornosti, společně strávený čas, gesta a komplimenty. Víte, že žena má 35 erotogenních zón? Kolik? Tak pojďme začít od začátku. A proč se sem tatínek nemůže nastěhovat? Protože je mu takhle líp. Pořád na tebe myslím. Jediný, co po něm chci, je ten rozvod. Co by tomu asi tak řekli tví klienti, když jim začne radit rozvedená vztahová terapeutka? A co, Pražáku? Máš co pít? Pojď, my ti ukážeme, jak se pije mimo ty vaše pražské kavárny. To není nutný. Vodička. U žádného dalšího chlapa ve svém životě nepotřebuju. Máte zajímavý vkus? Ne, já jsem jenom rovnalá zboží. Firma si přeje přizvat ke spolupráci odborníky, vztahoví terapeuti, psychologové, prostě podvodníci. Vztahová koučka. Někdy se mi zdá o tom, že Jde o to, aby to byl ten správný okamžik. Ten správný člověk. chci následovat svý sny, pocity, kde jsme to. A vy jste kdo? Já jsem její manžel. Co mi ještě zatajuješ? Nejsi mezinárodně hledaná? Následuju svý sny na místa tam, kde jsi ty. Radost na dosah mít. Smažáka knedlíky už nefungujou, jo? Ale ať si říká, kdo chce, co chce, ale tohle tělo je vrchol chlapské evoluce v těch nejlepších letech. Tak jestli tohle je vrchol, tak jako lidstvo jsme v prdeli. Romantická komedie pro celou rodinu. Radost na dosah. Že už nemusí čekat na štěstí, protože se mnou má radost na dosah. Již brzy ve vašich kinech.